to jo, na vnitřku. Co tam? 200 metrů po startu, tady stojí auto do vnitřku. Tady jsme teď. Jo? Aha. Budeš vědět, jo? Kdy? 10 sekund, jo? Levá 8 popol. 30
92 dlouhá utáhne 3, 92 dlouhá utáhne 3, 35 utáhne 4, 50 levá 1, 50 levá 30 horizont, 93 levá 30 horizont, 50 horizont, 150 levá 3, 50 levá 2 dlouhá, levá 2 dlouhá, bacha. Levá 2 dlouhá, 85 3 dlouhá, 53 dlouhá, 50 levá 3, 50 levá 4. Levá 3, dlouhá dlouhá utáhne 4 a z toho pravá 4 minus brzda, pravá 4 míry minus brzda, 30 levá 3 minus přes horizont a 50 levá 4 dlouhá a z toho horizont a 80 levá 3, 80 levá 3 a 150 levá 3 minus dlouhá a 100 levá 3 dr, brzda, horizont do levý 4, váže do pravý 3, 50 levá 3, 50 pravá 3 minus, 50 horizont a 50 pravá 3, zpravou 2 přes horizont. Do levý 5, 4, 5, do levý 5 a 80 levá 3 minus, levá 3 minus a brzda pravá 8, 9, pravá 8 táhne 9. A 30 levá 3 minus dlouhá, levá 3 minus dlouhá a 100 horizont, 80 brzda, brzda levá 2 přes horizont, levá 2, do levý 9. Levá 2, do levý 9. A 30 brzda pravá 6 přes horizont. Pravá 6 přes horizont. A 30 brzda pravá 8 přes mostek. Pravá 8 přes mostek. A 6 pravou 3. 30 levá 2 dlouhá. Brzda do levý 6 dlouhý utáhne. Levá 6 dlouhá utáhne. A 50 levá 3 přes horizont do levý 4. A 50 pravá 4 přes horizont. Pravá 4. A 6 pravou 5 dlouhou utáhne. A 30 pravá 2 a 50 brzda pravá 4 minus a 100 pravá 4 přes horizont, povolí 3 do pravý 4, pravá 4 minus přes horizont, do pravý 4 přes horizont a 100 na rovinu a levá 4, levá 4 a 30 levá 6 přes horizont a 30 levá 5 dlouhá a 50 pravá 3 a 50 levá 2 dlouhá a brzda horizont do levý 7. Horizont do levý 7. A 30 levá 7 přes horizont. A 100 levá 2, váže zpravou 3 přes horizont. Levá 2, váže zpravou 3 přes horizont. A váže zpravou 3 a 80 brzda pravá 9. Pravá 9. A 200 levá 3 minus. Levá 3 minus. A 80 levá 3 dlouhá dlouhá utáhne 4. A 150 levá 3, dlouhá, dlouhá, utáhne 4. 150, pravá 2, přes horizont. A 50, pravá 2. Pravá 2, dlouhá, 30, horizont, cíl. A 50, brzda, levá 4, utáhne 5. Levá 3,
vám levá tří horizont, do pravičky, a z toho horizont. 200 brzda retardu je zleva, zleva. Levá, levá, levá. Takhle. 30, 100, pravá tří. 100, pravá 5 plus, pravá 5 plus, váže s pravou 3. 50 brzda levá 4 plus. A 30 levá 4 plus. A 300 na rovnej. A brzda. Brzda. Pravá 8 obod. Pravá 8 obod. Váže s levou 4. 30 pravá 2, dlouhá. 200 levá 2, levá 2. 200. Brzda pravá 4 do pravý 5, pravá 4 do pravý 5. A 150 na rovnej. A pravá brzda pravá 7, zavalí. A 150 levá 5 plus. Levá 5 plus. A 50 levá 6, levá 6. A 100 pravá 1, pravá 1. 50 brzda levá 6 minus, levá 6 minus, do pravý 3, levá 6 minus, do pravý 3, 100 levá 3, 100 levá 4 zabalí, levá 4 zabalí, váže s pravou 1, a 50 brzda pravá 6, pozor, zabalí, a 100 brzda pravá 2, do větra jde od levá. 50 horizont skok, dopravý 2. 250 brzda pravá 5 plus, pravá 5 plus. Do levý 3. A 30 pravá 4 horizont, dopravý 4. 30 levá 3 pravá. 50 levá 3, brzda pravá 10 obod. Pravá 10 obod. A 100 levá 3 pravá 2. Levá 3 pravá 2. A 50 levá 3 a horizont do pravý 3 levá 3 horizont do pravý 3 a 100 horizont a 200 pravý 3 levá zlevá a bude pravá a rovně pravá rovně a 100 pravá 3 100 pravá 5 plus pravá 5 plus váže zpravou 3 a 50 brzda levá 4 levá 4 minus a 30 levá 4 minus a 300 na rovnej a na konci levá 7 obod, levá 7 zabalí, levá 7 a 100 plej do pravý 3, pravá 3 do cíle Pravá 6, 2, 2, utáhne 9.
Jáštuta hne 9. Jáštuta hne 9. Pátka hne 9. Povolí 4. A 30 horizo. A 30 brza pravo z Rumuska. A 30 brava 30 horizo. A 50 levá 3. A 100 narovnej a levá 4 přes horizo. Levá 4. A 100 levá 2 do pravý 3. Levá 2 do pravý 3. A 100 brava 3 přes horizo. Dál. Levá 3 přes horizo. Pravá nějaká. No. A 50 brza levá 4 mínu. A 30 levá 2 do pravý 2. A 30 pravá do přes horizo. 80 horizo. A 150 narovnej. A brzda levá 3 utáhne brzda do pravý 6. Levá 5, brzda horizont, pravá 6. 30, levá 3, horizont. 50, brzda kruče, pravá 6, mínus dlouhá. A 150, levá 4 mínus. Levá 4 mínus. A 100 narovnej. A brzda horizont, bok do pravý 3. A 30, pravá 5. A 30, levá 4. Levá 4, 50 brzda je tady zleva, zleva, pravá, levá. A 100 horizont do levý 5, horizont brzda. Horizont do levý 5 plus, horizont brzda. A 30 brzda, horizont hop. Levá 5. Dál, pravá. Pravá 8, 30 brzda, do pravý 4. A levá 6 dlouhá a 30 brzda, brzda prodej. Přes horizont a s levou 6 váže a 80 levá 4 plus, levá 4 plus a 100 levá 3 přes horizont a váže s levou 3 dlouhou, levá 3 přes horizont, váže s levou 3 dlouhou a v 200 brzda pravá 5 plus dlouhá, pravá 5 plus dlouhá, pravá, pravá 5 plus dlouhá a 250 horizont a 30 horizont do levý 2, horizont do levý 2, a 50 brzda pravá 5 dlouhá přes horizont. Pravá 5 dlouhá přes horizont. A 50 brzda levá 8 přes mostek. Levá 8 přes mostek. Váže zpravu 3 dlouhou táhne 4. A 30 brzda pravá 7 horizont. Pravá 7. A 50 brzda horizont do levý 6. Horizont do levý 6. A 30 levá 3 mínus dlouhá dlouhá. A 30 pravá 2 přes horizont. Pravá 2 přes horizont a 30 levá 2 přes horizont a brzda horizont do pravý 6, dobrá, pravá 6 a 30 horizont brzda pravá 8 přes horizont, pravá 8 a 30 brzda levá 8 zadům, levá 8 zadům a 30 levá 2 přes horizont, levá 2 přes horizont a 30 brzda pravá 4 mínus a 30 brzda brzda prodej na paneli, horizont na paneli. Váže zpravu 3 a 50 pravá 4 mínus dlouhá a 80 pravá 3 do levíče přes horizont, pravá 3 do levíče přes horizont a 80 levá 3 přes horizont, levá 4 plus a 30 brzda horizont a 30 brzda levá 8 kopo, levá 8 kopo. 30 levá 2, dlouhá utáhne 3 a 30 pravá 3 utáhne 4 a 50 levá 1, 50 levá 3 přes horizont a 50 horizont, pravá 3 přes horizont, 50 horizont, 50 levá 3, pravá 3 a 50 levá 2, pravá 3, levá 2 a 80 pravá 3 dlouhá, pravá 3 dlouhá, 50 levá 3 a 50 brzda pravá 4, 50 brzda pravá 4, 50 levá 4. 80 levá 4 plus, 200 horizont, 80 levá 3 dlouhá, dlouhá, utáhne 4 a 100 pravá 4 minus, pravá 4 minus a 30 levá 3 minus přes horizont a 50 levá 4 dlouhá a 100 horizont a 80 levá 3, 80 levá 3 a 150 levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá a 100 levá 3 brzda, levá 3 brzda a brzda horizont do levý 4 hop, levá 4 hop, do pravý 3 dlouhý, 50 levá 3, 50 pravá 3 minus,
50 horizont a 50 pravá, přivážně zpravo 5 přes horizont. Pravá, přivážně pravá 2 přes horizont. A pravá a dolevý 5, 89 či minus. A 30 brzda pravá 8, táhne 9. A 30 levá 3 minus. Levá 3 minus. A 100 horizont a 80 brzda levá 2, dolevý 9 přes horizont. Levá 2 přes horizont, dolevý 9 na horizont. 2, 2, 9 a 30 brzda pravá 6 přes horizont, pravá 6 a 30 brzda pravá 8 přes mostek, pravá 8 přes mostek a váže s pravou 3 dlouhou, pravou 3 dlouhou, 30 levá 2 dlouhá, levá 2 dlouhá, brzda dolevý 6 dlouhý, dolevý 6 dlouhý a 50 levá 3 přes horizont, dolevý 4, 9 přes horizont, dolevý 4 a 50 pravá 4 přes horizont, váže s pravou 5 dlouhou, táhne a 30 pravá 2 a 50 pravá 4 minus a 100 brzda pravá 4 minus 6 horizont povolí 3 dalště minus 6 horizont povolí 3 a do pravý 4 přes horizont a 100 narovnej a levá 4 dole a 30 levá 6 horizont přes horizont levá 6 přes horizont 30 levá 5 dlouhá levá 5 dlouhá 50 pravá 3 50 levá 2 dlouhá, 50 horizont, dolevý 7, dolevý 7 a 30 levá 7 přes horizont, levá 7 přes horizont a 100 levá 2, váže z pravou 3 přes horizont, levá 2, váže z pravou 3 přes horizont a váže z pravou 3 a 80 50 levá 9 a 200 levá 3 minus, levá 3 minus. 50 levá 3 dlouhá, dlouhá utáhne 4 a 150 pravá 2 přes horizont a 50 pravá 2 dlouhá a 30 pravá 2 horizont cíl pravá 2 horizont cíl a 50 brzda levá 4
dopravičné minus, dopravičné minus a 20 levá 7 plus dlouhá a 30 levá 2 a 30 pravá 2 dlouhá a 30 pravá 3 přes horizont, brzda je tak jde zleva. A pravá 2, 30 pravá 4 přes horizont, do levý 3. Pravá 4 přes horizont, do levý 3, do levý 5 bez balíky. Do levý 6, brzda pravá 8. Do levý 5 přes horizont, pravá 8, do levý 5 přes horizont. A 150 na rovnej. Brzda levá 4. Levá 4 minus. A 50 brzda levá 3. A dopraví 10 za balíku 2. A 30, levá 3, 30 pravá 3 za horizont, 30 levá 6, stáhne 7, a 50 pravá 4, plus přes horizont pouhá, a 4 přes horizont pouhá, 30 pravá 3, a 200 na rovnej, a brzda horizont do levých 7, horizont do levých 7. 300, brzda retarder, 300. Je tak jak levá 5, dopraví 8, levá 5, dopraví 8 zabalí, pravá 8 zabalí, do levý 5 zabalí, pováže z pravou 3, a 30 levá 3, pováže z horizont, 30 horizont, 100 pravá 3 přes horizont, pováže z pravou 3, a 80 levá 3 dlouhá utáhne, levá 3 dlouhá utáhne, a 150 pravá 3 dlouhá, a 50 pravá 3 přes horizont, váže z pravou 3 minus přes horizont. Pravá 3 přes horizont, váže z pravou 3 minus přes horizont. A 30 pravá 4. 30 pravá 4. A 100 pravá 3 přes horizont, váže z pravou 3 dlouhou. Do levý 4. A 50 levá 3 minus dlouhá, do levý 4 minus. A 30 brzda pravá 3. 30 brzda pravá 3, do pravý 7 zapadní. Pravá 7. 30, pravá 3, 50, pravá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, 50, pravá 4, utáhne 5, a 30, levá 3 minus dlouhá, dlouhá utáhne, a 30, levá 3 minus dlouhá, dlouhá utáhne, 30, pravá 3 dlouhá, dlouhá, a 100, levá 3 dlouhá, utáhne 4, levá 3 dlouhá, utáhne 4, 50, brzda levá 6, 50, pravá 3, 6, 50, pravá 3, dlouhá, dlouhá, pravý 3, a 50, horizont, a 30, levá 3, dlouhá, přes horizont, 2, 3, dlouhá, přes horizont, do levý 3, přes horizont, a 80, horizont, do levý 3, přes horizont, váže s pravou 3, 30, brzda, levá 3, brzda, do levý 5, a do pravý 10. Levá 3 dlouhá a 100, pravá 3 dlouhá, do pravý 4, do levý 4 a do levý 6 přes horizont, levá 6 přes horizont. A 30 pravá 3 dlouhá, 50 horizont, a 30 horizont, a 30 horizont a 100 levá 3 přes horizont. A 150 na rovnej, a 100 levá 3, 100 levá 3, 50 brzda je tak jde zleva, levá levá levá, horizont 30 levá 2, do pravý 3 přes horizont, 50 levá 3 dlouhá, levá 3 dlouhá, 80 horizont, 80 brzda levá 3, brzda levá 3, a 50 hop, do pravý 5, brzda retardé. Pravá 5, brzda retardé, levá 6, levá 6, do pravý 10, bacha kluče, do levý 5, a 30 levá 3, do pravý 2, 50 levá 4, a 50 levá 4, dlouhá, pravá 4 přes dlouhá, 80 pravá 2 přes horizont, a 50 levá 3,
a 100 horizont a 30 hop a 50 hop rychlý 1. Hop, 50 rychlý 1, 52 horizont, 82 horizont, 52 přiloha, do levých přilohní, 52 do druhá, a 152 do prvná je takhle. Je takhle, a tak 96, dolej už se zabalí. 96, dolej už se zabalí, dopraví 6. Dopraví 6. 83, 83 se zarizou, a 80 neudry, a 53 se zarizou, dolevý do před horizont, dopravý 2, 80 horizont, 52 a 3, horizont dvouholí, dopravý 3, a 35 a 3, 52 a 4 plus dlouhá, 94 plus dlouhá, dopravá 3, 52 a 2 dlouhá, 2 dlouhá, 25 a 2 a 6, dlouhá, 4 zabalí, do levý 9 zabalí, váže s pravou 3 přes radu, do levý 3, 50 pravá 4 přes horizont, 30 pravá 3, dlouhá dlouhá, do pravý 4 přes horizont, uvolí 3, 30 pravá 3 přes horizont, dlouhá dlouhá, 80 na rovinu a petra je tak jde zleva, pravá, levá, pravá. 35 a 3, horizont, 30 levá 3, před horizont utáhne 4, a 80 brzda je to jde, levá 6, levá 6, zabalí, do pravých 10 zabalí, do levých 4, do pravých 4 druhý, 30 brzda, pravá 5, pravá 5, do levých 6, do pravých 3, do levý 10, do pravý 6 a do pravý 6 zabará. A horizont 100 pravá 4 minut, pravá 4 minut, do pravý 6 přes horizont, a 50 brzda pravá 5 plus, pravá 5 plus, do levý 4 minut, pravá 4 minut, brzda levá se dlouhá, a 30 pravá 4 minus, levá se dlouhá, pravá 4 minus, a horizont do levý 4, dopravý 5 plus a 50 pravá 3 dlouhá před horizont, pravá 3 dlouhá před horizont, 30 levá 3, dopravý 3, 30 pravá 4 plus, dopravý 4 plus, 80 pravá 3, dopravý 4 před horizont, 50 levá 3 minus dlouhá dlouhá, vrta pro dopravý 4, levá 3 minus dlouhá dlouhá, dopravý 4 plus, a dopravý 5 plus, dopravý 5 plus, a 4 plus, do levý 4, do pravý 4, 80, 200, pravá 2, do levý 6, ne, do levý 6, do levý 7, a 30, pravá 5, pravá 5, 30, 200, pravá 7, pravá 7, 150, na jony ke stromu, kde 3, ke stromu, horizont, 30, horizont, 30, 200, levá 4, horizont, dopravý 3 dlouhý přes horizont a 100 levá 5 plus, levá 5 plus, 50 levá 4 plus, levá 4 plus, 50 pravá 3 přes horizont a 35 levá 6 dopravý 7, levá 6 dopravý 7, váže s levou 3 dlouhou a brzda levá 5, brzda levá 5 a 35 levá 6 plus, 30 brzda levá 6 plus, dopravý 5 dlouhý, dopravý 5 dlouhý, 50 brzda pravá 8 bandel, 50 brzda pravá
Hornel a 30 pravá 3 dlouhá přes horizont, pravá 3 dlouhá přes horizont, 150 pravá 3, přes horizont, pravá 3 přes horizont, 50 pravá 3 dlouhá a 30 pravá 4 plus dlouhá a pravá 9 přes tam a 50 levá 8 přes půstek, 9 8 přes půstek a 50 pravá 7 plus, 50 pravá 7 plus, 50 levá 3 přes horizont, 9 přes horizont, 50 levá 3 dlouhá 2 přes horizont, 2 3 dlouhá 2 přes horizont, nastavám se na cíle. 50 levá 4 plus. Ty krávo. Je za náma. Já jsem ji musel narovnat, protože stoupnu. Jak jsme se vraceli při tréninku.